We'll be right back.
Já, na každý
říkat nechci, protože já vím, že to stálo strašně úsilí všechny dívky, aby vůbec se tady předvedly. Určitě si to nevymýšlím a všechny holky mi dají za pravdu, že byly nervózní a já si myslím, že všechny si zaslouží velký potlesk a to právě teď. Všechny ostatní dívky, co nevyhrajou, tak jsou druhé. Což si myslím, že je úžasný, protože ty dívky můžou být a byly jsme druhé a to je prostě krásný úsilí. A já už bych vás poprosila, aby si nám řekla, jak to se stane Tváří Amigos 2011. A teď poprosím teda na prostý hrobový tiko, jak bylo tady na, tak tady nahoře, protože všichni jsme zvědaví, kdo to dneska bude. Bylo to velké, já bych to říkají jistý všichni pohledy, ale tentokrát to opravdu tak bylo, nemohli jsme se domluvnout ty dvě dívkami. Nakonec jsme to tak jako rozštípli a domluvili jsme se, nebo myslíme si, že Tváří Amigos baru pro rok 2011 se stává dívka číslo 8, Lucie.